Tak já jsem rád, že jsem dostal tu důvěru, že trenéři chtěli, abych hned naskočil do toho zápasu. Myslím, že tým předvedl bezchybný výkon a fungovaly přesilovky. Myslím si, ze zadu jsme hráli velmi dobře, takže myslím, že super 3 body proti kvalitnímu týmu. A tak já jsem s trenérama prostě probíral, co po mně chtějí. Chtějí pro mě jednoduchou hru, tak abych zapadl do toho týmu a prostě byl prospěšný tak, jak nejlíp umím. A přesilovky šlapou, takže jsem se snažil soustředit na to, abych byl co nejplatnější v těch oslabeních, abych tomu týmu pomohl k tomu vítězství. Každá éra jednou končí a teď jsem tady a budu se snažit prostě odvést to nejlepší tady a prostě uvidíme, co bude dál. Samozřejmě jsou tu zkušení hráči, jsou tu mladší hráči, myslím, že spolu jsme si vyhověli, že je to ten zkušený, že mi v tom začátku pomohl, prostě řekli jsme si, co budeme hrát a jak říkám, pan trenér Hořava mi prostě řekl, co po mně chce a snažil jsem se prostě plnit to nejlepší a být prospěšný pro tým.